Takže hello dámové a páni, já vás tady vítám u slibovaného build videa tady toho pekáča Honda Grom. A bude to teda jedno delší videjko, nebo záleží, jak nám to vyjde. Poskladané vlastně z úseků, jak budu postupně naskladňovat tady ty kousíčky té skládačky toho puzzle, toho lega. Dneska tak tady mám tady máme volanty, rental a přední vlastně sekundární převodové kolečko 14-zubové o zub menší, jak tady na záda. Řídítka máme rental CR High, které by měly mít dosti podobný výškový ohyb, ale zároveň jsou rovnější proti tady těm originálům. Pak vlastně následují nějaké drobnosti, blinkry, držák SPZ-ky, výfuk, ten bude zajímavý. A nakonec ještě vlastně sada plastů plus veškeré vlastně ty podstatné části, to je padáky vlastně boční nebo padáky motoru, nebo čertujem, jak to nazvat. Handbrake setup a třešnička dortu, tak vlastně 12 bar hrazda dozadu a s titánem, takže pořádné jiskry. Já už jsem teda off camera začal takovýma těma jednoduchýma částma. Sundal jsem přední blinkry, sundal jsem tady ten ohyzný zadní prostě kryt držák té SPZ-ky, takže jsme tak nějak jako ready. Bez zadního držáku to vypadá hodně clean, řekl bych. A dobře no, tak pustíme se do toho teda. Tak začneme tím, že si tady ty originální řidítka celé oholíme, odstrojíme, sundáme přepínače, páčky, zahodíme gripy, no ten tam vlastně může zůstat, sundáme akorát vlastně tady ten rychlopal. Ještě tady teda máme rejstechácké univerzál gripy a s vlastně dvojitou density, nevím jak je to český, čertvem, prostě jsou takové měkčí, budou určitě ergonomičtější a příjemnější vlastně. Nebudou z toho tak bolet ruce, jak tady ty betonové Origo gripy. Takže řidítka tam cca máme umístěné, akorát tam ještě teda dáme gripy a všechno si podatahujeme tak, aby nám to co nejlíp sedělo na ruce ergonomicky. Takže řidítka komplet na místě, všechno funguje jak má, naštěstí při tady té délce a tomu ohybu není potřeba nějaké prostě delší lánka spojky nebo lánka plynu, všecko sedí tak, jak má, takže bomba. Řidítka hotové, je to teda široké jak svině, ale ergonomicky úplně bomba. Zkusíme si teď vyměnit to kolečko, sekundár, a to nám stačí sundat tady ten dekl, jak je to český? Kryt, plastový kryt a tam bude přístup určitě ke kolečku. Takže máme tam 13-zubové, 14-zubové kolečko, teď už nám chybí akorát došponovat řetěz, protože je to samozřejmě úplně vyhongané. A toto bude hotové teda. Tady máme v procesu tváření templateu, jak je to česky? Šablony na polep, takže bude sranda ještě. Takže máme tady druhý den. Dneska budeme dávat držák SPZ-ky, to zatím ne. Mám tady nějaké záslepky, konektory vlastně na přední blinkry a blinkry samotné, takovéto mini ledky, plus vlastně relátko. Tady bordel, takže jsme v garáži, to je asi očekávané. A ne relátko, kecám, přerušovač blinkerů vlastně na ledky, jo. Takže tak, začneme asi předkem, sundáme světlo, pod světlem už jsou nachystané konektory, jen tam nacvakneme a měli bychom být vyřízení. To samé vzadu.
sundáme sedlo, a šroubky mám někde schované, takže akorát vlastně našroubujeme ten držák SPZ, do toho chytneme blinkry a teoreticky by to měla být rychlovečka, uvidíme. Dneska tady není moc místa, máme tady trošičku situaci malířskou, takže můžu trošku bojovat s místem, ale to zmáknem. Celá maska nám drží tady na těch dvou šroubkách, takže sundáme 2 imbusy a budeme mít přístup vlastně pod masku veškeré elektroinstalací. Přední blinkry máme zapojené takto přes tady ten special konektor a já jsem to tady už trošičku zalepil, takže když bliknem, kde je ten přepínač, jo, tak on tady zatím svítí, protože zaprvé nemáme zapojené všechny a nemáme tam ten odpor. Nefunguje to. Takže předek máme hotový, vypadá to teda trošičku goofy, tady s těma gumovými podložkama, ale myslím si, že hlavně je, že to bude fungovat a vypadat. Takže jdem na zadek. Takže já jsem si takto nachystal ten zadní držák, blinkry jsem si tam ochytil, opět tady s těma gumovými podložkama. A tady ten držák je sice super v tom, že má vlastně dvojí vrtání, nebo vyvrtané 2 díry na různý průměr blinkru, takže na to tam jakože vycházelo na ty 8, ale radši jsem tam dal ještě tady tu šikovnou podložku. To je taková blbá díra, ale whatever. Dáme na motorku, zapojíme kabele a mělo by to být hotové. Dáme tam značku, zapojíme blinkry a mělo by to být ready. Takže zadní blinkry máme natahané, já jsem to tady zamotal do toho chobota. A když teda otočíme klíčkem, dáme tam levý blinker, tak nám zatím teda pořád jenom svítí, ale hned přestane, svítí, to tam máme teda podsvícení SPZ by the way, takže to zatím necháme svítit tady vevnitřku a to se pak bude nějakým způsobem řešit. Tady, pokud se nepletu, tak je přerušovač, takže ho jenom vytáhneme, cvakneme nový a mělo by to frčet. Původní přerušovač máme vyměněný, je tam teda ten nový, otázka fakt doslova 10 vteřin a zapneme blikátko, tak nám to bliká. Takže tak, světla vyřešené, blinkry máme, držák SPZ máme, ještě tady můžu ukázat. Vypadá to tak, to takové jako, to je dost blízko kolu, tak uvidíme, co to bude dělat na nějakých skokách a podobně, ale tak nevadí, to už je detail, značky spotřební zboží, takže tak no. Třetí den, klasicky jsem se rozhodl na poslední chvíli spíš, nebo respektive když už jsem tam dal ty mini blinkry, takže tam dám tady ty flash mount blinkry, AliExpress a mohlo by to sedět líp, nejenom tvarově, ale zároveň tam nemuselo být žádné sketchy podložky. To bylo tak za 10 korun, myslím, vlastně folie na tachometr, podložky místo tady těch neonových žlutých a krátká páčka spojky. Tak foliu tam máme, to byla rychlovečka, 5minutovka, máme tam nějaké bublinky, ale to je známka profesionálního lepení. Tak já jsem si tady ještě teda využil toho, že máme sundané tady ty boční plasty kvůli těm podložkám a nalepil jsem si tady černou matnou folii přes tady ten neonový žlutý designový prvek, což si myslím, že teď jako maličko sjednotí tu motorku do té černostříbrné a mohlo by to vypadat ještě něco líp. Takže černé podložky plus černá matná folie na tady tom krytu. Já si myslím, že jako celé to vypadá teď dost pěkně. A tady už jsem teda zahodil lanko spojky a secvakl jsem tady vlastně konektor, aby člověk mohl nastartovat s kvaltem. A
Dáme si teda Origo páčku a dáme tam tu krátkou. Takže spojková páčka na místě, klasický, potřeba malé úpravy, ale klačuje to, funguje to jak má, takže bomba. Tak, i tady ještě přišla takováto krásná škatula, poňuhněná, pohmožděná, ježiš, tam údaje musím zamazat. A ve které je teda výfuk, takže ještě tam budeme dávat výfuk. A poslechněme si, jak tady ten vysavač zní v originálu. Prostě vysavač, no. Jakože tichučké to je. Začneme tím, že dáme tady tu koncovku a pak vlastně celý ten svod až k hlavě. Já už jsem to teda samozřejmě vybalené měl, ale rychlý unboxáž. Takže máme tady svod vlastně k hlavě. Pak je tady takový šikovný katalyzátor, mezisvod a katalyzátor v jednom. A nakonec teda mounting hardware a takováto mega zajímavá koncovka. Jdem to tam dát. Máme tam teda tlumivku DB Killer, uvidíme, co to bude dělat. Myslím si, že to vypadá velice pěkně, minimálně teda to aspoň není taková ta klasická AliExpressová hnusná koncovka, jak známe. Zatím tam ten DB Killer teda nechám, už tak je to celkem solidní randál. A ještě uvidíme, možná teoreticky, tady je potom vlastně dongle na Ježišmarja. Dá se tam potom případně takový lifehack, dá se tam případně zresetovat EQ jednotka a ono si pak sama ta jednotka zvykne potom na ten aftermarket výfuk, takže není potřeba žádné složité lazení, posílání jednotky na přelazení a podobně. Jde to vlastně udělat všecko tady během minutky z domu. Za mě super, špica.